Já jsem Jarda Těšinský a vítám vás u nás na firmě. Rád bych vám ukázal, jak v současné době vyrábíme bojlí. Výrobou bojlí se zabývám už 26 let a v současné době se nacházíme ve skladu surovin, kde skladujeme suroviny z celého světa. Většinou nakupujeme moučky, ptačáky a tekuté věci ve velkém balení a přímo od výrobců. To znamená konkrétně, že třeba tu nějakou moučku nakupujeme přímo ve Španělsku, u lovců tu nějakou lososovou moučku zase v Norsku, z lososích farem, jako je třeba tady ta za mnou, tačí zoby od hajta z Anglie, ale máme i speciální suroviny třeba z Mauricia. Co se týče tekutých věcí, snažíme se všechno nakupovat ve velkém balení, tak aby jsme se dostali na tu nejlepší cenu, takže v 1000-litrových barelech, jako jsou tekutá játra, lososový olej, bioamino, aminopower, ale i další velkoobjemový balení, třeba esencí z Anglie. To je ze skladu asi všechno a pojedeme se podívat dál do výroby. Tady ve skladu surovin naložíme vlastně veškeré ty suroviny na ten konkrétní druh bojlí na paletu, ještěrkou přivezeme sem. A poté se suroviny míchají do míchačky, kde namícháme tunu základního mixu podle druhu každého bojlí. Teď se přesuneme do míchací části. Nyní se nacházíme v místnosti, kde mícháme těsto. Veškerý bojlí mícháme zásadně z čerstvých vajec. Máme na to dodavatele, který nám je dodává už připravený v 10-litrových kýblích. Zaváží nám je zhruba 3x týdně a týdně zpracováváme okolo 35 tisíc čerstvých vajec. Mícháme najednou 300 kilo těsta, každá míchačka je na zhruba 100 kilo těsta podle druhu. Poté se vlastně těsto přesune do výtlačného zařízení. Loňského roku jsme vlastně měli kapacitu 500 kilo denně. Vyráběl jsem bojlí sám, vařil jsem to v konvektomatu, ale díky obrovské poptávce jsem musel zakoupit supermoderní stroje z Anglie. Vlastně máme teď stejné výrobní linky, jako má třeba Solar nebo Dynamite Bates. Díky rozšíření výroby jsem přibral do výroby dva zkušený kapraře, který s námi už spolupracují víc jak 15 let, Tomáše a Marcela Kurcvejlu, který vyrábí bojlí, ví jak to, takže díky nim vlastně vyrábí to bojlí pro vás profíci a díky tomu je zaručená perfektní kvalita. Díky těmto moderním strojům je bojlí daleko lépe zpracováno než v minulosti, je podstatně hladší a kulatější. Dřív jsem bojlí vařil v konvektomatech na plechách v několika vrstvách a díky tomu nebylo bojlí tak kulatý a jak leželo při vaření na sobě v těch několika vrstvách, mělo otlačeniny a bylo i trošku tvarově deformovaný. Nyní díky lepšímu výtlačnému stroji, který bojlí ještě propracuje, přesnějšímu rolování a šetrnějšímu vaření v parním tunelu, který jsem si nechal postavit na zakázku, je bojlí podstatně kvalitnější a i na pohled hezčí. Na první pohled je vidět lepší zpracování, v podstatě je bojlí úplně stejný jako od anglických firem a bojlí vypadá trošku jinak než doteďka, ale složení se naprosto nezměnilo. V současné době po zakoupení nových moderních strojů je naše kapacita až 4 tuny bojlí za den, ale zatím ji nevyužíváme úplně naplno, děláme zhruba 1,5 tuny každý den. Takže máme ještě pro případ, že se zvýší zájem o naše výrobky, dostatečnou rezervu, aby jsme dokázali včas nasytit trh a uspokojit naše zákazníky. Po uvaření se bojlí skladuje v přepravkách a odvezeme ho do sušárny, kde se suší 3 dny. Naše sušárna pojme najednou zhruba 8 tun bojlí a po 3 dnech ho vezeme na baličku, kde na balícím stroji zabalíme do kilových balení, 4kilových balení, 3kilových, 10kilových podle druhu a uskladníme na skladě, kde je připravený pro zákazníka k distribuci. Rád bych vám teď představil naše základní 4 řady bojlí.
Základní nejlevnější řadou je řada Klasik, která slouží k masivnímu zakrmování. Máme ji ve velice výhodném ekonomickém 5-kilovém balení. Nabízíme to ve 4 druzích, ale máme i třeba sáček za 99 korun, tenhle ten pro lidi, kteří si to chtějí jenom vyzkoušet, ve 4 základních druzích. Druhou naší řadou je řada Premium. Řada Premium přešla obrovskou revoluční změnou, byly přidány ptačí zuby, mléční proteiny a patří dneska mezi nejlepší bojlíc na trhu v této cenové kategorii. Vyrábíme v průměru 16 a 20 mm v 8 příchutích. Třetí řadou pořadí je řada Mystery. Ta opět prošla v letošním roce obrovskou změnou. Byly přidány rozpustné mléční proteiny, rozpustné rybí proteiny a vyrábíme ve 4 velice atraktivních chutích. Je to bojlí pro lidi, kteří nemají dostatek času a potřebují za krátkou dobu si zachytat za den, za dva, na víkend, ideální. Vyrábíme opět v průměru 16 a 20 mm v baleních 250 gramů, kilo až 3-kilových balíky. A naší nejvyšší řadou je řada Legend, asi všem známá. V té jsou takové ty naše topky, jako je Seafood, Česka, Česnek, Biokrab, Biosquid a podobně. Opět se dělá od 4-kilového balení přes kilovky, přes 3-kilový balíky až po velký kýble, které jsou navíc ještě cenově zvýhodněné. Tato řada je poměrně nejrozsáhlejší. Vyrábíme jak bostrovaný bojlí, bostrovaný peletky, bostrovaný dumbbellsky, ale pak samozřejmě i bojlí od průměru 16, 20, 24 a 30 mm. Dál v tom máme řadu extra tvrdý pro dlouhodobý chytání pro rybáře, který jezdí na velké vody, kde je nadbytek cejnů raku a potřebu, aby jim tam ta nástrava vydržela dlouho. Nově v tomhle tý řadě Legend přidáme během podzima, asi během září, nový bojlí o průměru 12 mm do chladné vody ve všech 14 druzích naší řady Legend. To je zhruba asi všechno. Doufám, že jsem vám trošku přiblížil naši výrobu a budu se těšit, že se stanete našima zákazníkama a pošlete mi fotky svých krásných úlovků. Mějte se hezky, ahoj.